To neřekneme, protože když jsme byli po závodě, až ty jsme počítat ty výsledky, tak jsme si na chvíli odskočili a když jsme se vrátili, tak byli pryč a byla tam zpráva od Yetiho, že teda ne, že nebudeme závodit a hádat se, kdo byl rychlejší a kdo byl pomalejší a posmívat se potom, to ne. Yeti mu se líbil nápad a nechal nám úplně každému jednu medaili a řekl, že všichni jsou vítězové. Tak co vy na to? Jo! A ještě zavoláme. Děkujeme, Yeti. Tak, a kdo chce medaili? A kdo má medaile? Po jednom, na každého se dostane a i Hanečka. Tady je medailička, i kdo to naklapal. Jasně, Super, fajné. Ukáž ty, pojď se mi ukázat. Ty máš